Dámy a pánové, ráda bych vás přivítala u dalšího dílu seriálu Ostravské univerzity na Kafe S. Mé jméno je Monika Žítková a dnes vás budu pořadem provázet. Je mi velkým potěšením přivítat našeho dnešního hosta, kterým je mladý vědec z Fakulty sociálních studií, pan doktor Marek Mikulec. Dobrý den. Dobrý den. Marek Mikulec se výzkumně zaměřuje na téma sociálního bydlení, bezdomovectví a sociálního vyloučení. Aby dokončil svůj výzkum, strávil 2 roky života ve vyloučené lokalitě a nyní své získané poznatky aplikuje do života ostravských obyvatel. Obzvlášť pak těch, kteří nemohou domov vnímat jako svou jistotu. Pane doktore, jak může věda pomoci bezdomovectví a sociálně vyloučeným? Ta agenda, jakou věda může figurovat v těchto oblastech, je velmi, velmi široká. Od toho, že téma bezdomovectví, sociálního bydlení, sociálního vyloučení, tak je agenda, s kterou se pojí mnoho emocí, tak je strašně důležité do této diskuze, do této oblasti vnášet data. Takže ten hlavní přínos vědy v těchto tématech vidím na politice postavené na datech, kdy věda je tím aktérem, který do té diskuze vnáší tu expertní perspektivu a tím, že výzkumy jsou orientované jak kvantitativně, tak kvalitativně, tak vnáší široké spektrum těch informací. Kvalitativní data tak vnáší do těch diskuzí perspektivu cílové skupiny. Tu emickou perspektivu těch jednotlivých aktérů, kteří v tom daném problému, v té dané životní situaci jsou, formou rozhovorů, formou v uvozovkách příběhů, protože v rámci té diskuze tak to dostává takový konkrétnější rozměr, když tam je vnesen konkrétní příběh konkrétní domácnosti, že potom i ty národní politiky, ty systémové kroky tak jsou uchopitelnější perspektivou toho konkrétního dopadu na tu domácnost. A na stranu druhou jsou velmi, velmi důležitá i kvantitativní data, respektive data té kvantitativní povahy, protože pro všechny ty systémové kroky je důležité, kolik to stojí, jaký to bude mít dopad. Konkrétně v té agendě sociálního bydlení tak je třeba hodně diskutováno, jaká je úspěšnost. To často bývá takovým klíčovým bodem. Realizujete program sociálního bydlení, jaká je ta úspěšnost, kolik domácností se formou té intervence, formou té podpory udrží v tom bydlení. Konkrétně Fakulta sociálních studií tak evaluuje střešní ministerský projekt, do kterého je zapojeno 14 obcí a 2 pražské městské části. A tam to běží přesně po těchto rovinách. Vyhodnocování těch klíčových aktérů, stakeholderů v jednotlivých obcích, mapování změn u zabydlených domácností, co se po získání sociálního bydlení s těmi domácnostmi děje, jaké změny tam nastávají díky tomu stabilnímu bydlení a podpoře sociálního pracovníka. A toto všechno se z těch zapojených obcí zbíhá a dává se potom z toho dohromady ta závěrečná evaluační zpráva. Takže ve vztahu k tomu, že věda pomáhá fungování těch jednotlivých projektů, programů, vnáší data do té systémové diskuze, tak tomu dává i ten rámec, což za mě osobně je nějaká ta třetí role univerzity, kdy takto vstupuje do toho veřejného prostoru. Protože, jak jsem zmiňoval, téma bezdomovectví, sociálního bydlení je hodně spjato s emocemi. A kdybychom se neposunuli z té emoční roviny, tak se pořád točíme v tom, toto se mi líbí, s tímto nesouhlasím, tohle nechci, tohle chci. Ale když do toho vstoupíme i těmi daty, toto se s těmi domácnostmi děje, když nastane tato intervence, tak to potom dostává mnohem komplexnější rozměr a můžou se od toho odvíjet i další kroky. Jakým způsobem se díváme na osoby, které nemají domov? Jaké se uplatňují přístupy k řešení jejich situace? A je z této situace východisko? Tak úplně na začátek to pozitivně zarámuju, to východisko tam je. A teďka, jak se k němu dostat, protože ta cesta je poměrně složitá. Nejen v rámci toho českého prostředí, ale celkově v té agendě bezdomovectví, sociálního bydlení, tak se hodně pracuje s tou perspektivou zasloužilosti, nezasloužilosti. Že tak nějak vnitřně je vnímáno, že jsou nějaké cílové skupiny, které si tu pomoc, tu intervenci, tu pozornost toho systému sociálních politik zaslouží. A na stranu druhou jsou tady cílové skupiny, které si za to v uvozovkách mohou sami. Které by za to v uvozovkách interpretace měly nějakým způsobem pikat, protože pokud se jako nepoučí, tak ten problém může nastat znova. Takže
s touto perspektivou je třeba pracovat a znovu, tím se dostávám i k tomu prvnímu okruhu, který jsme probírali, toto je ta role vědy. Nabourávat tady tohle přesvědčení, protože ta komplexnost té situace, jak se jde do konkrétně situace bezdomovectví, do bytové nouze dostat, tak je velmi, velmi široká. Není to také o tom, že to je jenom o sociálním bytu a potom by měla nastat nějaká vděčnost a potom by mělo všechno fungovat výborně. O tom to není. Má to mnohem komplexnější příčiny a právě i roli vědy je na toto se zaměřit. Součástí toho, jak jsou osoby bez domova, vůbec ta agenda sociálního bydlení vnímány, je i jazyk, jaký se v tom používá. To je strašně důležitá agenda, protože velmi často je tendence mluvit i taková ta mediální zkratka, nepřizpůsobivý. V komunálních volbách se v jiném kraji objevovala, že se hovořilo o lůze, jako o sociálně zranitelných. Takže jakmile mluvíme o těch lidech, kteří mají nějaké problémy jako o problému, tak to je velmi, velmi špatná cesta. Tahle perspektiva subhumanizace, že to je nějaký problém a ne osoba s problémem, který je potřeba řešit. Takže toto je to vnímání, které se velmi často v tom veřejném prostoru objevuje. Naštěstí tam je právě protipol, ten proinkluzivnější, který ty problémy chce řešit a nějak s nimi pracovat. V rámci toho českého prostředí tak má tradici ten způsob, jak bezdomovectví, bytovou nouzi řešit, takzvaný prostupný systém sociálního bydlení, který má vytvořenou síť té podpory, má tady nějakou tradici ve svého využívání a je poměrně vžitý. Takže je teď trošku těžké do toho vstupovat nějakými novými formami práce, ale ten prostupný systém spočívá v tom, že tam figuruje do určité míry i ta zásluhovost, že každým jednotlivým stupněm se o něco zlepšují ty bytové podmínky, ty možnosti integrace toho daného jedince. Takže od nějaké noclehárny, která slouží pouze k přespání, ten úplně nejnižší stupeň, přes azylový dům, kde nebývá povětšinou vlastní pokoj, bývají tam třeba sdílené toalety, bývá to takové režimovější zařízení, až potom po bydlení s podporou a až potom samostatné bydlení. Problém v tady tomto je, že tam je efekt zužujícího se hrdla, takže často bývá vnímáno, že jak bezdomovectví řešit, pojďme posílit ty nižší stupně, takže navýšit kapacity těch pobytových sociálních služeb třeba, ale pořád to vede k tomu, že se méně a méně lidí nebo stabilně málo dostává do toho posledního stupně, do toho stabilního bydlení. Před zhruba 5 lety se v České republice začal objevovat více a více princip přímého zabydlení domácností do bytu a individuální nastavení práce s nimi. V zahraničí je pod názvem Housing First, kdy s tím souvisí množství principů, které třeba dodržovat. Velký důraz tam je kladen na nízkoprahovost vstupu do toho systému. Kořeny má ve Spojených státech, kdy právě z těch stávajících systémů podpory vypadávala ta nejohroženější část cílové skupiny. Protože v těch jednotlivých stupních, v těch jednotlivých službách z různých důvodů vypadávaly. Ty veřejné systémy to potom stojí mnohem větší finanční prostředky formou třeba pobytu ve vězení nebo formou pobytu v léčebnách. Takže zkusili dát tomu jedinci byt a individuálně nastavit podporu přímo v tom bytě. Jak jsem zmiňoval, před zhruba 5 lety se začíná ten princip ne úplně čistý v úvozovkách, to znamená ne naplňovány úplně všechny ty principy, ale toho přímého zabydlení do bytu a snažit se s tou domácností pracovat přímo v tom bytě. A čím dál tím více obcí se touto cestou vydává, což je moc dobře. Takže přestože tady v České republice neexistuje zákon o sociálním bydlení, což za mě je velké mínus pro tu systémovou rovinu, tak se objevuje více a více obcí, které začínají tu agendu sociálního bydlení řešit po vlastní ose. Jednak se objevují i ty prostupné systémy, protože i to přímé zabydlení není vhodné pro každého, je vhodné pro většinu domácností, ale ne pro úplně všechny. Ale část obcí napříč Českou republikou, tak se vydává tou cestou, zkusme zabydlet tu domácnost a poskytovat jí podporu tam. Takže toto je ta cesta. Je tady ten prostupný systém sociálního bydlení, který má nějakou tradici. Je tak nastavená síť sociálních služeb. Ta síť je pořád důležitá. Jenom by neměly ty domácnosti zůstávat v těch azylových domech dlouhodobě třeba.
když se tam zaseknou, protože právě je nedostatek těch sociálních bytů. A objevuje se tady ten princip přímého zabydlování do bytu, individuálního poskytování podpory. Ministerstvo práce a sociálních věcí na to v roce 2019 vypsalo výzvu. Takže více a více obcí i ty principy Housing First začíná aplikovat do své praxe. Když se vrátím zpět k vašemu výzkumu, tak proč jste se rozhodl žít 2 roky ve vyloučené lokalitě? Respektive proč považujete za důležité si to osobně na vlastní kůži vyzkoušet? Já jsem se k tomu dostal prostřednictvím diplomové práce, kterou jsem měl teoretickou a týkala se chudoby v České republice. Takže jsem měl načtené množství materiálu, kolik je chudých domácností v České republice, jaké jsou podmínky, ale moc mě zajímalo, jak se reálně žije těm domácnostem. Takže v rámci dizertační práce, v rámci vůbec toho návrhu dizertační práce, tak mě zaujalo to prostředí sociálního vyloučení a jak se žije domácnostem v sociálně vyloučené lokalitě. Ostrava je v tomto moc zajímavý výzkumný terén, protože na stranu jednu tady mají tradici inkluzivní aktivity, ať už komunitní plánování nebo právě programy jednotlivých neziskových organizací. Na stranu druhou ta míra sociálního vyloučení nebo ten počet domácností, kteří žijí v sociálně vyloučených lokalitách, komerčních ubytovnách, v nějakém substandardním bydlení, tak je velký. Mimo Prahu tak je Ostrava na v uvozovkách prvním místě, co se týče počtu domácností v bytové nouzi. Takže na základě materiálů, které se věnují právě sociálně vyloučeným lokalitám v Ostravě, tak jsem si zvolil jednu, která byla výzkumně uchopitelná a v té době měla pověst nejhorší a začal jsem tam docházet. Působilo tam komunitní centrum pro děti a mládež, takže toto byl takový můj první styčný kontaktní bod, skrze který jsem se tam dostával, ale ta možnost poznání toho života v té lokalitě byla rámována v úzovkách s těmi zdmi toho komunitního centra. Takže jsem se poměrně záhy rozhodl zkusit si tam pronajmout byt a shodou okolností tak se tam jeden uvolnil, který jsem si pronajal. Byla to moc zajímavá zkušenost, bylo to moje první dlouhodobé samostatné bydlení, takže z panelákové 3+1 jsem se stěhoval do sociálně vyloučené lokality. Zmíním i etnický aspekt, jako jediný nerom jsem se tam přistěhovával a ten byt byl v poměrně špatném technickém stavu. Takže jsem se třeba učil i rozdělávat, protože se vytápělo tuhými palivy, tak rozdělávat mokrým dřevem oheň, takže s tím souvisely tady ty teď už při zpětném pohledu úsměvné historky. V té době, když mi byla opravdu zima, tak to tak úsměvné nebylo. Ale tím hlavním důvodem teda bylo z té teoretičtější roviny, je tady takové množství domácností, mají takovéto problémy, se podívat na ty právě konkrétní příběhy. Takže jak se žije domácnostem v prostředí sociálního vyloučení, co jsou ta témata. Když jsem se nastěhoval, tak nastal velký zvrat, protože přestože jsem tam už několik měsíců docházel prostřednictvím toho komunitního centra, tak tímto krokem jsem se stal obyvatelem té lokality. Jenom tímto jednotlivým krokem ta hloubka těch vztahů a to bytí v té lokalitě nabralo úplně jiného rozměru. Bydlel jsem tam 25 měsíců, respektive lehce přes 2 roky a bylo to velmi, velmi zajímavé. V rámci výzkumu vyplynuly 4 takové hlavní kategorie, které rezonovaly tím prostorem, které právě vyvstaly z rozhovory s těmi komunikačními partnery. Bydlení, sociální vztahy, práce a finance. Ale v té agendě bydlení, když jenom takhle selektivně stáhnu k některým tématům, byla moc zajímavá ta reflexe toho právě, jak vnímají ten svůj domov, který je celým tím okolím vnímán jako sociálně vyloučené, jako něco, co má nějakou negativní nálepku. Tak jak se jim tam žije, jak pracují s tímto nálepkováním. Jak se to prostředí sociálně vyloučené lokality opouští. Protože často bývá řečeno, že když někdo chce, tak tu svoji situaci dokáže změnit, tak se přece mohou přestěhovat. Ale to tak není. Ta nabídka pro ty domácnosti žijící v sociálně vyloučených lokalitách, pokud tam je zároveň i ten etnický aspekt, tak ta nabídka bydlení je extrémně limitovaná. Ta možnost je přestěhovat se do další sociálně vyloučené lokality. Povětšinou jenom. Takže strašně zajímavá kategorie bydlení.
Hodně jsme toho prodiskutovávali, protože jednak ten výzkum byl postaven na zúčastněné pozorování, kde jsem se účastnil všech těch realizovaných aktivit, a jednak byl postaven na rozhovorech s těmi komunikačními partnery, kterými se tam přicházel do kontaktu. Tak ta kategorie sociální vztahy, jak fungují role muže, ženy uvnitř rodiny. I téma třeba násilí do toho vstupovalo, protože násilí v prostředí sociálního vyloučení tak bývá často řešeno i neziskovými organizacemi. Jak tam funguje sousedská výpomoc? Když z té své magistrátní agendy zabýváme domácnosti do sociálních bytů, tak jde velmi poznat, jestli to je první standardní bydlení pro tu domácnost, anebo jestli už to je domácnost, která bydlela standardně, ale na nějaké období z toho bydlení vypadla. Protože v těch sociálně vyloučených lokalitách bylo úplně běžné třeba zaťukat a půjčit si nějakou drobnou finanční částku nebo mouku nebo něco takového, což z dětství taky pamatuju, ale třeba ze svého standardního bydliště, tak zaťukání na sousedy, tak už nebyl jeden z těch nástrojů. Takže vůbec, jaký je referenční rámec fungování v tom prostředí. Kategorie práce. Velmi často se datově objevuje, že v sociálně vyloučených lokalitách je obrovská míra nezaměstnanosti. Ty čísla se liší od nějakých 60 až do 90% třeba. Ta perspektiva života v lokalitě právě přináší v to, že tam pracovali. Systémově jsou sunuti na černý trh práce, ale ta míra úsilí, kterou museli vynaložit, aby vydělali pár 100 korun právě třeba sběrem kovů, tak byla veliká. Takže zase zajímavá perspektiva. A tou poslední kategorií byly finance, která z toho výzkumně vyšla, takže jak funguje ten rozpočet domácnosti. Zajímavé bylo vidět, že když jsou markety plné jídla, jaké to je, když v té domácnosti opravdu není ani koruna, že tam není ani zrnko rýže, ani zrnko mouky. Teď už více fungují potravinové banky, takže přece jenom v uvozovkách nějaká záchranná brzda nebo nějaká možnost opatřit si potraviny je větší. V době, kdy jsem realizoval ten výzkum, tak nebyly takto funkční. Takže opravdu si člověk zažil, že dítě brečelo hlady a byl třeba pátek, kdy už se vědělo, že ty finanční prostředky nepřijdou a přijdou nejdříve v pondělí. Takže ta situace, jak toto operativně řešit, kde si třeba zkusit půjčit, pokud do té lokality ty finanční prostředky ještě nedorazily jako celek, že nebyla možnost si půjčit třeba pár 100 korun od souseda, sousedky, tak byla strašně zajímavá. Jedním z těch výstupů také bylo, že to prostředí bylo velmi pohlcující. A vychází to i z jiných výzkumů, které se týkají bezdomovectví. Takže pokud se ta situace nepodaří vyřešit rychle, pokud se do té sociálně vyloučené lokality dostanete, nebo pokud jste úplně bez domova, tak čím déle v této nevyhovující situaci jste, tím složitější a komplexnější potom ten návrat. A zajímavé také byly dopady na zdraví, protože téma sociálního vyloučení a zdraví a dostupnosti zdravotní péče tak jsou provázané kategorie, které právě řeší i agenda sociální práce. Takže s dostupností doktorů. Zubaři jsou kategorie sama pro sebe a jejich dostupnost, ale i se základní péčí problémy ve vztahu třeba k technickému stavu těch nemovitostí. Takže velmi, velmi provázané kategorie. Takže, ať to ještě zarámuju, ta osobní zkušenost byla velmi důležitá. Jsem za ní moc rád a čerpám z ní i v té své stávající práci. Nemyslím si, že každý, kdo chce pracovat v sociálních službách, dělat sociálního pracovníka, tak tu osobní zkušenost mít musí. Ale je zároveň dobré mít někoho takového v týmu, nějakého peer pracovníka. Že mít v tom týmu někoho, kdo tam tu perspektivu té žité zkušenosti je schopen vnést. Mluvil jste o opouštění té oblasti. A jak vy jste se cítil, když jste ji opouštěl? Nazbíral jste data, ale kromě toho ovlivnilo vás to nějak osobně? To bylo moc zajímavé, ten výstup, protože přestože se považuji a celou dobu toho výzkumu jsem se považoval za finančně gramotného, tak to i navazuje na to, jak je to pohlcení, to prostředí sociálního vyloučení pohlcující.
Když máte minimum finančních prostředků, tak i minimální okamžitý náklad je velikým problémem. Když třeba přijde nedoplatek za elektřinu. Nemusí to být nějaká astronomická částka v podobě několika tisíc, ale může to být i pár sto korun. Ale pokud ta domácnost je příjmově natolik na doraz, že tam prostě není jak tuto částku ušetřit, tak to může mít dalekosáhlé důsledky. Ty dluhy jsem zmínil, protože ač finančně gramotný, tak jsem ten výzkum ukončoval jenom s jedním teda dlužným nájmem, ale zároveň s 3měsíčním dluhem na zdravotním pojištění, protože už jsem přesáhl tu věkovou hranici a musel jsem si to hradit sám a neměl jsem na to ty finanční prostředky. A i s dopadem na zdraví, kdy se mi zhoršily zuby, protože jsem neměl dostatek vápníků a zároveň jsem počas toho výzkumu poměrně zanedbával nějaké preventivní prohlídky. Takže to jsou ty mikrodopady, které se týkaly přímo mě. Zajímavým dopadem opouštění toho výzkumného prostředí také bylo, že jedni ze sousedů tak měli takový nedoplatek elektřiny, že potom, co jsem se odstěhoval, tak se ještě připojili na mě. Takže 3 roky po odstěhování se z lokality mi přišla exekuční obsílka na 20 000, což díky tomu, že jsem měl stabilní práci, po 3 letech zaměstnání, co jsem opustil to výzkumné prostředí, nějaké úspory, tak to pro mě nebyl problém. Ale kdyby se ta moje ekonomická situace nezlepšila, pořád bych byl tak nějak na hraně, tak i po 3 letech opuštění té sociálně vyloučené lokality vás to může takto dohnat a ten 20 000 dluh uvrhnout zpátky. Soudil jsem se, výzkumně to bylo strašně zajímavé. Částečně jsem ten soud vyhrál, ale ve finále mě to stejně stálo zhruba těch 20 000. Důležitá část opouštění té lokality byly i sociální vztahy, protože ty 2 roky byly velmi, velmi intenzivní. U části domácností jsem se stal prakticky členem nukleární rodiny, takže velmi, velmi blízké vztahy a kontakty jsme udržovali i nadále. Respektive i teď ten výzkum byl ukončen v roce 2016, tak stále jsem se 2 domácnostmi, kde jsem právě takhle blízké vztahy navázal, v kontaktu. Není tak častý, jak bych si třeba přál, protože ty agendy, které teďka řešíme, tak už jsou velmi rozdílné, ale přejeme si k Vánocům a pokud je příležitost, tak si zavoláme vždycky z obou stran. Cítím to potěšení se informovat, co je za novinky. Ale náročný ten přechod i ve vztahu k tomu, jak je třeba čas vnímán v tom prostředí sociálního vyloučení, jak je nastaven denní rytmus, protože když jsem tu lokalitu opouštěl, tak zároveň s tím souvisely ještě povinnosti na fakultě, respektive zpracování velkého množství dat. A zároveň jsem začal pracovat pro úřad vlády, který tehdy vstupoval do Ostravy. Právě už v agendě sociálního bydlení. Takže ta přenositelnost zkušeností byla velká a okamžitá. Zároveň ten skok a ty rozdílné požadavky těch prostředí tak byly velmi kontrastní. Jaký je v současnosti nejpalčivější problém v oblasti, které se věnujete? Tak tím hlavním je zákonné ukotvení agendy sociálního bydlení. Protože přestože tady je množství obcí, množství neziskových organizací, které realizují tu agendu sociálního bydlení, která pro pomoc osobám bez domova, široké kategorii osob v bytové nouzi, která je klíčová pro tu změnu jejich situace, tak počty těchto aktérů se zvyšují. Zároveň ty kapacity jsou pořád nedostatečné, ať už přímo v těch realizatorských obcích, v těch realizatorských organizacích, tak napříč ČR. To jsou pořád spíše ostrůvky pozitivní deviace, když se něco takového systémovějšího děje, než že by to byl inkluzivní mainstream. Aby se sociální bydlení stalo inkluzivním mainstreamem, tak k tomu je třeba ještě několik kroků. Takže toto vnímám jako jeden velký úkol, velkou výzvu, kterou směřovat. Jsem moc rád, že se tady toho vývoje, tady té práce můžu účastnit ze 2 perspektiv. Jednak z toho akademického prostředí a jednak i z té roviny práce na magistrátu. Takže konkrétní zabydlování domácností, konkrétní nastavování systému v Ostravě. Ta akademická část právě
dobrá práce s daty, to univerzitní know-how, právě ta evidence-based policy, ta možnost vnášet tam ta data. Zároveň to, s čím se agenda sociální práce velmi potýká, tak je COVID a jeho dopady. Protože do finančních problémů se dostávají dříve domácnosti, kde byla stabilní profese s poměrně dobrým finančním ohodnocením. Takže do finančních problémů se dostávají domácnosti, které neznají ten systém sociálních služeb, neznají ty dávkové systémy, respektive je tam mix toho, je tady, není tady nějaká vládní pomoc, co jsou ty dávkové systémy, právě systém hmotné nouze, dávky, které můžou pomoct s úhradou nákladů na bydlení a jaká je ta nárokovost. Velké dopady jsou také patrné v prostředí sociálního vyloučení, kdy jsou domácnosti více početnější, kde už předtím školní docházka byla náročnější. Bylo náročnější děti třeba motivovat, pracovat s nimi v té škole. A teď to je extrémně náročné, protože to jsou domácnosti třeba bez internetového připojení, bez počítačů. A když se ta výuka přenesla do online prostředí, tak ty dopady na to, že téměř rok už ta výuka probíhá nestandardně nebo velmi sekaně, tak je velmi, velmi náročné. Když se na to podíváme třeba perspektivou samoživitelky s 6 dětmi třeba, kdy polovina nebo 2/3 z nich už jsou školou povinné, tak to množství času, které by bylo potřeba vynaložit na zodpovědnou přípravu s každým tím dítětem, nebo to množství techniky, které by byla potřeba na paralelně probíhající výuky jednotlivých ročníků potřeba, to je obrovské. Takže tady všechny ty v uvozovkách problémy, nebo všechna ta agenda ještě ani není zmapována, ale z té perspektivy sociální práce tam je mnoho témat, kterými je potřeba se zabývat a které budou souviset i s tím budoucím vývojem. Jak stabilizovat tu situaci domácností, které propadávají do těch problémů s bydlením. Jak těm nejzranitelnějším domácnostem pomoci se vypořádat. Takže toto jsou ty nejpalčivější agendy, ale zároveň ne všespásným, ale klíčovým aspektem řešení těchto problémů, těchto témat, tak je stabilní bydlení. Protože když byla kampaň Zůstaňte doma, neopuštíte své domovy, je to nejbezpečnější prostředí, tak tady je segment osob bez domova, které se nemají kam uzavřít, které ten domov nemají. Takže jak potom toto mají řešit? Mnohem snáze se ty problémy od hledání zaměstnání přes nějaké navazování na dávkové systémy, na které mají nárok, po výuku dětí, tak všechno se snadněji řeší ze stabilního prostředí domova. Tak moc vám, pane doktore, děkujeme za váš čas a za spoustu podnětů k zamyšlení. A vy ostatní, pokud se vám líbí tento formát diskuzí, tak se můžete podívat na další díly na Cafés, které najdete na našem YouTubeovém kanále a nebo sledujte naše sociální sítě. Krásný den.